8 hodinou vám opět přeji dobré nedělní ráno. Jsou tady další zprávy a tohle jsou jejich hlavní témata. Jana Maláčová je novou předsedkyní sociální demokracie. Se vší pokorou vám všem děkuji. Nesmírně si toho vážím. Izraelský premiér Benjamin Netanyahu tvrdě zkritizoval návrh na zastavení dodávek zbraní jeho zemi. Ten podpořil i francouzský prezident Macron. Styďte se. Uvaluje Irán zbrojní embargo na Hizbolách, Hutíje, Hamas a další své spojence? Samozřejmě, že ne. A Donald Trump se vrátil na místo, kde v červenci přežil pokus o atentát. Naše hnutí, které chce učinit Ameriku opět velkou, je silnější, hrdější, jednotnější, odhodlanější a blíže k vítězství než dříve. Jana Maláčová je novou předsedkyní sociální demokracie. Straničtí delegáti ji zvolili na sjezdu v Hradci Králové. Maláčová chce stranu opět postavit na nohy a vrátit ji v příštím roce do poslanecké sněmovny. Takto vypadal sjezd sociálních demokratů v Hradci Králové v roce 2018. Účast politiků v oranžových dresech byla vysoká. Stranu přijel podpořit tehdejší prezident Miloš Zeman i slovenský premiér Robert Fico. Strana je podle některých členů v klinické smrti. Teď se snaží najít recept, který socdem vzkřísí. Sociální demokracie především potřebuje, aby se nezabývala do budoucna sama sebou, ale aby se zabývala skutečnými problémy občanů. Větší srozumitelnost v této oblasti a určitá míra radikality by taky prospěla. Úkolem nového vedení strany bude zejména dostat sociální demokracii zpět do sněmovny ve volbách v příštím roce. O tom, kdo by měl sociální demokracii dostat zpět na výsluní, přijelo sem do Hradce Králové rozhodnout na 152 delegátů a delegátek. Jiří Dienstbier získal 33 hlasů, Petr Hůla získal 5 hlasů, Jana Maláčová získala 101 hlasů, 66,45%. Se vší pokorou vám všem děkuji. Nesmírně si toho vážím. Jana Maláčová chce po vzoru Francie usilovat o vytvoření široké levicové koalice. Zejména její protikandidát varoval před spoluprací s komunistickou stranou. Je proto pro mě naprosto nepřijatelné, abychom spolupracovali předvolebně s komunistickou stranou. Já žádám svoji protikandidátku, aby se k tomu jasně vyjádřila. My se nikdy, nikdy nebudeme slučovat s komunistickou stranou, protože ty fámy tady kolují. Jsou nepravdivé. Sociální demokraté si zároveň zvolili i místopředsednictvo. Krýt záda Janě Maláčové jako první místopředseda bude nově Lubomír Zaorálek. Josef Mádle, CNN Prima News. Celou řadu otazníků vzbuzuje případ odsouzeného Jakuba Náplavy z Břeclavy. Krajský soud v Brně mladíka poslal předloni na 11 let do vězení za pokus o vraždu. Na lávce v centru Brna tehdy pobodal ženu, kterou vůbec neznal. Podle našich informací ale odsouzený muž na svobodě. Důvody jeho propuštění nejsou jasné. Jakub Náplava, mladík z Břeclavy, který v létě před 2 roky brutálně zautočil na cizinku, prý proto, že se na něj špatně podívala. Na lávce vedoucí přes frekventovanou ulici Koliště v Brně jí zasadil několik ran nožem. Napadené ženě tehdy zachránila život rychlá operace. Utrpěla poranění bodnořezného charakteru. My jsme té pacientce poskytli kyslíkovou terapii a s podezřením na těžké zranění jsme ji přivezli k další péči. Útočník svého činu později litoval a zmínil, že se pobodané ženě omluvil a poslal jí dopis. Krajský soud v Brně poslal Náplavu na 11 let do vězení. Litujete toho? Ano, lituju. Chcete se omluvit oběti ještě jednou? Nechci to teďka komentovat. Náplava si začal svůj trest odpikávat ve věznici v Praze na Pankráci. Jenže podle některých obyvatel Břeclavy je agresor několik měsíců na svobodě a pohybuje se po svém rodném městě. A lidé z něj mají strach. Jsme tady z toho všichni v šoku. Začal po městě vykřikovat, že on už se do báně nikdy nevrátí. Jak se nám podařilo zjistit, odsouzenému muži přerušil loni v létě jeho pobyt za mřížemi pražský obvodní soud, a to až do letošního ledna. Odsouzený si poté požádal o prodloužení přerušení, ale jeho žádost obvodní soud pro Prahu 4 v dubnu 2024 zamítl. Odsouzený dle zprávy věznice Pankrát ze srpna 2024 do výkonu trestu zpět nenastoupil. Proč si o přerušení trestu odsouzený Náplava zažádal a z jakého důvodu mu justice vyhověla, není jasné. Mluvčí soudu totiž neodpověděl na naše otázky a záhadné propuštění pravomocně odsouzeného agresora tak logicky vzbuzuje obavy i nejistotu tu nejenom mezi obyvateli v Břeclavi. Jakub Nakládal, CNN Prima News.